Zprávy zahájíme rozhovorem o budoucím možném využití prostranství na ulici Ostravské v Příboře. Ve zprávách z města budeme pokračovat předáváním osvědčení členům nového zastupitelstva. Mezi poslance zvolené v letošních komunálních volbách vás zavedeme ještě jednou, a to na jejich první zasedání. Tento blok ukončíme informací o prvních přímých přenosech ve městě Příboře. Ve sportovním bloku se dostanete mezi účastníky běhu Terryho Foxe v Příboře, konal se v našem městě poprvé a byl úspěšný. Konec roku se blíží a bilancuje se. Stejně tak tomu bylo na valné hromadě oddílu Kopané v Příboře. S akcí Mimo naše město nás zaujal koncert Olympiku v Kopřivnici. Krátce vás budeme informovat o koncertě Dechového orchestru Mladých v Příboře a o vystoupení Kopřivnického divadla Gaudeamus v Příboře. Milovníky poezie zřejmě zaujmou verše Ireny Kopecké. Sliny se vám budou zbíhat u záběrů z lekce stolování Domu dětí v Příboře. A pak vás zavedeme na úklady do obce, která se letos úspěšně účastnila soutěže Vesnice roku. Zprávy ukončíme tím, čeho jste si všimli za nás. Začínáme zprávami z města. Už jednou jsme v dotazech starostovi města hovořili o možném využití ulice Ostravské v Příboře. Dnes si poslechněte další podrobnosti. V poslední době se hodně hovoří o ulici Ostravské. V původním územním plánu nebo ve stávajícím územním plánu je tato plocha vedena jako zeleň. Nedávno byl podán návrh na změnu územního plánu právě týkající se ulice Ostravské, takže jaký návrh? Byl podán návrh na změnu v funkčním využití této plochy na plochu, kde by mohla stát občanská vybavenost. Co bylo impulzem k podání tohoto návrhu? Tak impulzem k podání tohoto návrhu byl návrh firmy Fastav Vsetín. Je to prostě firma, která má zájem v Příboře na této ploše vybudovat poměrně rozsáhlý polyfunkční dům. Mohl byste nám vysvětlit, co to znamená polyfunkční dům? Polyfunkční dům je objekt, který obsahuje takovou smíšenou verzi bydlení a prodejních ploch. To znamená, že v přízemních prostorách se nacházejí prodejní plochy, v patře mohou být drobné prodejničky nebo kancelářské provozy a v těch vrchních patrech, v našem případě by to bylo třetí nadzemní, by byly byty. Firma by tuto budovu sama využívala nebo by ji pronajímala? Tak ten návrh, který firma Fastav městu předložila, prezentoval to, že firma by postavila celou stavbu a pak by ji částečně prodala, částečně by ji pronajímala. Jaká částka podle toho návrhu by byla v Příboře proinvestována? Tak ty předběžné návrhy předpokládaly částku ve výši 35 až 40 milionů korun. V jaké fázi je projednávání návrhu změny územního plánu a projednávání záležitosti s firmou Fastav? Takže já bych to rozdělil na dvě samostatné věci. Jedna věc je vůbec projednání té změny územního plánu a druhou věcí je samotný odprodej tohoto pozemku. Pokud bude odsouhlašená změna územního plánu, pak se teprve může jednat o tom odprodeji. Dnešní situace je taková, že je zveřejněn záměr města mít na Ostravské ulici plochu pro výstavbu občanské vybavenosti. Tento záměr je zveřejněn na úřední desce, aby se k němu mohli vyjádřit občané města. Obestali jsme i orgány státní správy a správce inženýrských sítí, aby se k tomu také vyjádřili. Po tomto projednání, které by mělo být v první polovičce prosince, bude vydáno takové souborné stanovisko, které bude předloženo městskému zastupitelstvu, aby toto rozhodlo o tom, zda tato plocha zůstane pořád jako zeleň, anebo zda bude umožněna výstavba nějakého objektu. V té druhé části, pokud by ten územní plán byl přeschválen, se teprve začne jednat o možném odprodeji pozemku za podmínek, které stanovuje zákon. To znamená, že není řečeno, že firma, která vlastně podala ten návrh, by byla tou, která by pozemek koupila, protože v té lhutě 30 dnů, kdy záměr by byl zveřejněn, má každá firma možnost se o tento pozemek zajímat a samozřejmě rozhodující bude, kdo pro město předloží výhodnější nabídku. Jak dlouho toto všechno může trvat? Tak pokud se týká té změny územního plánu, tak předpoklad je, že by ke konečnému schválení mohlo dojít
v lednu, řekl bych nejpozději v únoru příštího roku. Pokud se týká dalšího projednávání případného prodeje, těžko ovlivníme stanoviska města k tomu, takže může to být, dejme tomu, do dubna, do května, ale taky to nemusí být vůbec. Poprvé se sešli nově zvolení členové městského zastupitelstva ve středu 18. listopadu 1998. Místní volební komise rozhodla, že poslance do jejich nových funkcí uvede a předá jim osvědčení členů městského zastupitelstva na slavnostním setkání. V 17 hodin ho zahájil předseda místní volební komise Stanislav Podžorný. Poblahopřál všem a vyjádřil přesvědčení, že budou rozhodovat spravedlivě a podle svého rozumu, že nebudou prosazovat zájmy své strany, ale zájmy všech občanů, jimiž byli zvoleni. Poté každý z přítomných poslanců dostal osvědčení. Ve své práci v zastupitelstvu z předcházejícího volebního období na základě výsledků komunálních voleb 1998 pokračují Antonín Mocek, Jiří Miška, Miroslav Olšaník, Bedřich Turek, Stanislav Janota, Vlasta Trojčínská, Mořic Jurečka, Ivana Žárská, Jan Monsport starší i mladší, Milan Strakoš, Bedřich Sklenovský, Libuše Klaudová a Pavel Sápek. Novými tvářemi v zastupitelstvu pro léta 1998 až 2002 jsou Ludvík Demel, František Berger, Petr Bobko, Ivo Lacný, Jan Svoboda, Jiří Jurok, Stanislav Dobeš, Rudolf Korčák a Tomáš Eichner. V úterý 24. listopadu 1998 se ve Velkém sále Katolického domu Příboře uskutečnilo první zasedání členů nově zvoleného zastupitelstva. Přišli všichni, 6 poslanců za ODS, 5 za sdružení KSČM a nezávislých kandidátů, 4 za nezávislé kandidáty 1, 4 za KDU-ČSL, 3 za ČSSD a 1 za nezávislé kandidáty Římská 2. Zasedání vedl až do zvolení starosty Ludvík Demel. Na programu jednání bylo složení slibu všech zvolených poslanců a především volba starosty, místostarosty a členů městské rady. Zřejmě proto, že zasedání předcházela řada jednání všech stran a sdružení a poslední proběhlo těsně před zastupitelstvem, mělo hlasování poslanců rychlý spád a za hodinu bylo vše jasné. Starostou města Příbora byl 14 hlasy zvolen Milan Strakoš. Milan Strakoš poděkoval všem, kteří s ním kandidovali do letošních komunálních voleb na společné kandidátce. Poděkoval voličům za více než 1000 hlasů, které mu dali, a slíbil mimo jiné, že pokud bude mít strana, za kterou kandidoval zájem, vstoupí do ní. Dále hovořil o otevřenosti směrem k občanům, o neutajování i nepříjemných skutečností a o poskytování neskreslených informací. Z volby na funkci místostarosty vyšel vítězně ze dvou navržených kandidátů Bedřich Turek. Zvedlo pro něj ruku 16 poslanců, 7 se zdrželo a žádný nebyl proti. Jeho protikandidát Jan Monsport získal 10 hlasů, 10 bylo proti a 3 poslanci se zdrželi hlasování. Členy rady se staly kromě starosty a místostarosty pánové Sklenovský za ODS, Miška a Berger za KSČM, Jurok za ČSSD a za KDU-ČSL paní Žárská. Na závěr byli voleni 2 členové do okresního shromáždění, stali se jimi pánové Strakoš a Olšaník. Do sálu se přišlo na nové zastupitele podívat asi 70 lidí. Celé zasedání bylo vůbec poprvé vysíláno přímém přenosu, který podle námi zaznamenaných ohlasů sledovalo poměrně vysoký počet diváků. Přenos se zajistilo Důvěz Video Příbor. V sousední Kopřivnici jsou přímé přenosy různých besed a zasedání samozřejmostí. V našem městě je situace poněkud jiná. Přesto jsme se rozhodli vyzkoušet, zda jsme vůbec schopni se zařízením, které vlastníme a díky jemuž můžeme vyrábět a následně vysílat videopořady, také odvysílat z místnosti na radnici přímý přenos. Premiérou bylo sobotní vysílání ze dne 14. listopadu 1998, kdy jsme před 18. hodinou odvysílali krátký rozhovor týkající se předběžných výsledků voleb. Druhý přenos jsme uskutečnili v neděli 15. listopadu ráno a seznámili jsme diváky s výsledky komunálních a nakonec i senátních voleb v Příboře.
Na pořad jste příjemně reagovali právě vy, naši diváci, a to dokonce hned týžden. To bylo pro nás silnou spruhou. A hlavně proto jsme souhlasili s návrhem zabezpečit přímý přenos z prvního zasedání nového zastupitelstva. Město pořídilo kabel a zajistilo jeho natažení z odbavovacího studia Duivis Video do katolického domu. Propojení kabelů a veškeré technické záležitosti pak už zůstaly na nás, stejně jako vše ostatní. Museli jsme do katolického domu přestěhovat 3/4 studia. Přesto se našel jeden ze členů zastupitelstva, který měl pocit, že 3 monitory jsou příliš pro naši práci a že jsme si je donesli do katolického domu jen tak z rozmaru. Potřeboval totiž jednu televizi nasměrovat tak, aby bylo vidět, kdo zrovna je v záběru. Z našeho pohledu kuriózní. Pomohla nám také kabelová televize Kopřivnice zapůjčením kabelových přenosových zesilovačů, z nich jeden stojí 6 tisíc a našemu městu zatím schází. A podle vašich ohlasů přímý přenos svůj účel splnil. Dům dětí a mládeže Luna společně se členy horolezeckého oddílu Příbor uspořádali v sobotu 7. listopadu 1998 dopoledne běh Terryho Foxe. Co všechno je třeba udělat pro to, aby se mohl ve městě uskutečnit běh Terryho Foxe? Tak v prvé řadě musíme zažádat o licenci v kanadské velvyslanectví v Praze a českou sokolskou obci. Je tomu přímo poslaný dotazník, který nám přímo tato nadace pošle. Ta se musí vypsat. Samozřejmě kromě toho se musí zažádat žádost i na městském úřadě, aby nám tato akce byla povolena, protože to vlastně akce ve velké. Kolik času uplyne od podání žádosti až po její schválení? Časově nemůžu posoudit, protože vlastně tato akce vznikla velice rychle a náhodně, takže vlastně my jsme v podstatě nejdříve zatelefonovali a do 2 dnů jsme měli veškeré materiály tady na dobečku. Než se všichni, ať už děti nebo dospělí, vydali na start 2-kilometrové trasy, museli se zaregistrovat. Pokud měli zájem, mohli si za 10 korun koupit členku s logem běhu nebo za 50 tričko. Našel se i takový dobrovolník, který vložil celou 500. První běh Terryho Foxe Příboře odstartoval přesně o 10. hodině dopolední Jirka Kellner. Netrvalo dlouho a první tě nejrychlejší na kolech se objevili opět na náměstí. Jak se jelo prvnímu v cíli? A tak dobře, akorát ta cesta místy byla taková rozbita. Běžci ti nevadili, nestíhali tě? Ne, nestíhali. Neměli šanci. Pojedeš i příští rok? Určitě. A co ostatní, jak se jim jelo nebo běželo? Super, dobrá. Dobrá. A jsi tady sám dneska? Ne, s taťkou. Takže zeptáme se tatínka, jak se mu jelo. Moc dobře ne, s těmi běžci. Já myslím, že by to mělo být rozdělené spíš. To je tak na nějaký úraz. Perfektně. Nevadili ti běžci? No a? Nebyla ti zima? No jsem si nechala u babičky bundu, takže zima mi není. Přijdou někteří i příště? Určitě. Myslím, že jo. Tak asi jo. Asi jo. Možná jo. A tvoje sestra? No, já myslím, že jo, určitě. Co přimělo rodiče a děti k účasti na běhu Terryho Foxe? No, tak hlavně dětská moje. Hlavně, aby se proběhli a aby se podívali, jak vypadá taková organizovaná akce a že k něčemu, že to je prostě, jo. Hlavně, aby jsme přispěli na tu rakovinu, na ten výzkum. No, já si myslím, že byla to zajímavá akce, proto jsem přišla a na ní mě nalákal můj 8letý syn, taky z toho důvodu. Jak se vám běželo? Jo, bylo to příjemné. Sluníčko svítilo, byla to příjemná atmosféra, dobrý. Na dnešní běh jsme přišli, protože jsme si chtěli hlavně zaběhat a něco pro sebe udělat. A už jsme byli dvakrát na běhu Terryho Foxe, tak jsme si říkali do třetice všeho dobrého. Byli jsme v Novém Jičíně a v Kopřivnici. Jak se vám zamlouvá dnešní organizace? Tak já si myslím, že na to, že v Příboře se pořádá málo takových akcí, tak je vynikající. Přálo jim i počasí, takže myslím, že to je super dneska. Protože jsme se šli pobavit trochu. Zúčastnit se jednoho běhu. A jak se vám běželo? Dobře. Nebylo to moc obtížné, ani se to nezdalo na 2 kilometry. Takže jste volili jakou trasu, tu delší nebo tu kratší? Kratší. Delší. Já jsem šel tou kratší. Kdo teda šel? Já. A kdo skutečně běžel? Já jsem běžel. A co byste řekli takhle, kdybyste přištěli na kole? Já bych spíš chtěl běhat. No, někoho ukradli, no.
To je lepší běhat, než jezdit na kole. Do toho kopce by se to nedalo vyjet tady. Nejmladšímu dítěti, které trasu absolvovalo, byly 4 roky. Nejstarší účastnici chyběla rok do 60. S jakou účastí jste počítali? No, vzhledem k tomu, že jsme to dělali poprvé v letošním roce, měli jsme velký strach, to se přiznám, ale účast byla pěkná, nepočítali teda, já osobně jsem s tím nepočítala, ale účast byla velice hezká, zúčastnilo se 314 účastníků a celkem se vybralo 7910 korun, je to vlastně vše ověřeno notářsky panem Dudkem. Kam peníze poputují? Peníze poputují přímo na tu nadaci do Prahy příjmovým dokladem nebo složenkou. Organizátoři děkují všem sponzorům, kteří pro děti připravili horký čaj, věnovali účastníkům občerstvení. Současně děkují učitelům, kteří přišli se svými žáky a rodičům, kteří se nechali svými dětmi zlákat. Částka vybraná Příboře, stejně jako v jiných městech, bude použita na výzkum léku proti rakovině. Dopoledne s Domem dětí a mládeže Luna a s horolezeckým oddílem Příbor bylo ukončeno podzimním během domů dětí, jehož se zúčastnilo více než 50 děvčat a chlapců. Vítězové byli odměněni sladkostmi. V průběhu roku 1998 jsme vás několikrát prostřednictvím naší obrazovky zavedli mezi fotbalisty příborského oddílu. I s těmi nejmenšími, kterých na tréninky chodí kolem 30, má oddíl kopané kolem 120 členů. V pátek 27. listopadu 1998 fotbalisté hodnotili. Zprávu o činnosti oddílu na valné hromadě přednesl předseda oddílu Jan Šimíček. Zhodnotil jednotlivá družstva a nakonec i celý rok, jarní i podzimní sezónu. Benjamínci, to znamená chlapci do 10 let, nehrají pravidelnou soutěž, ale odehráli několik přátelských utkání, aby získali více zkušeností. Žáci hrají okresní přebor. Pohybují se v horní části tabulky, na podzim 98 se umístili mezi 14 družstvy na pěkném třetím místě. Někteří z členů jsou ve výběru okresu a někteří nastupují i v zápasech za dorost. Dorost hraje župní soutěž. Letos dosahuje pěkných výsledků. V podzimním kole skončili pátí. Muži zaznamenali v posledních měsících soutěži první B třídy velký úspěch. Z 32 body jsou na prvním místě. Jak dlouho jste trenérem stávajícího mužstva mužů? Tak začal jsem tady od podzimní části, to znamená od července 98. roku. Prvenství teda v podzimním kole soutěže je vlastně asi zřejmě vaším prvním úspěchem. Tak prvním úspěchem bych neřekl, já trénuji od 90. roku, já jsem trénoval předtím Tatru Kopřivnice v krajském přeboru, postupil jsem s ní do divize, trénoval jsem v 95. roku Líchnov, s tím jsem postupil z první B třídy do první A třídy. Jak vidíte jarní kolo, budete hrát s týmiž hráči nebo dojde k nějakým změnám? Tak kádr by měl zůstat pohromadě, máme tam o dva hráče, že by nás měli posilit. Zatím je to v jednání, nevím, jak to bude. Nejlepším hráčům patří Jirka Panák, Rajnoch, Kupčák, Šimiček, Belčák. To by měla být ta kostra mužstva. Máte ještě nějaké rezervy? Tak rezervy jsou vždycky, no. Já věřím tomu, že se to zlepší, že to natrénujeme přes zimu a uvidíme, co bude na jaře. Kdyby mělo začít jarní kolo? Jarní kolo by mělo začít 28. března prvním mistrovským zápasem v Kopřivnici. Vaše fotbalové přání do další sezóny? Tak samozřejmě je to, abychom postupili a hráli v první A třídu Příboře. Co to znamená lajku? Byste mohlo vysvětlit, jaký je rozdíl mezi první A třídou a první B třídou? Tak první rozdíl. Když vám to tak řeknu, tak třeba já si myslím, že mužstvo stávající, které je v Příboře, které vede první B třídu, si myslím, že by v klidu mohlo hrát tu první A třídu. Hrálo by určitě střed. Ono se dostat tam jinak. Na valné hromadě zazněla spokojenost s prací trenérů, asistentů i vedoucích i spokojenost s výkony hráčů. Co oddíl trápí, jsou jako každý rok finance. Tady se vlastně udělá 132 akcí do roku, 132 zápasů, 2,5 zápasů za týden. Přijde se tady v průměru podívat 4 000 lidí. Já si myslím, že je to opravdu
proto město přínos. A jestli se to město bude k tomu opravdu stavět tak, jak se stavilo doposavat, to opravdu není možné dál dělat. Není. Já ze své opravdu za svou osobu, a tady to říkám otevřeně, pan Koliba, jsme spolu hodně ve styku, vlastně s výborem, ne pan, celým výborem. Já opravdu skoro nedělám nic jiného, jenom chodím, prosím, žádám, sháním. Vemte si to tak, že taky mám svoje nějaké povinnosti a svoje nějaké věci, které bych si chtěl vyřešit, a to opravdu tady nejde. Já jsem si přečet určitě, já nevím, já bych tady nechtěl to zasahovat, ale nějaké ty předvolební sliby různých stran, které slibovali, že co pro všechno pro ten Příbor udělají, pro ten sport a pro to všechno, každá strana to měla ve svém vínku. Takže si myslím, že pokud jsou čestní lidé a prostě dodrží slovo, které dali, jak my jsme tady před, nevím, třema lety na dvě, jsme to tady prostě vzali taky vlastně, že jsme to vzali z toho důvodu, že jsme chtěli pro to město nebo pro ten, já bych to řekl takhle, pro ten fotbal něco udělat. A já si myslím, že za tím výborem je tady za ty roky něco vidět. Tady se veřejně mluví o tom, že by město, kdyby dalo 1% z rozpočtu na tělovýchovu a vůbec na zájmové organizace, tak při dnešním, jak jsme dneska, nebo dneska, jak jsme sledovali prostě předvolební diskuze, bylo o rozpočtu hovořeno o zhruba 60 milionech korun ročně. To znamená, že by to dělalo pro ty organizace zájmové 600 tisíc. Já nevím, jestli jak v jedné té, myslím, ODS měla v té svojí předvolební kalkulaci, že převezme sportoviště vlastně pod město a bude se o to starat. I to je určitě nějaké řešení. Budu muset skončit, protože nevím, co bych si počal dál. Nemám už více energie, my všichni, já si myslím, že mluvím za všechny, nemáme víc energie, které jsme dali. Oddíl Kopané děkuje za celoroční podporu všem svým sponzorům a všem i našim divákům přeje hodně úspěchů v novém roce. Ve středu 11. listopadu 1998 hlavní sál Kopřivnického kulturního domu zaplnili 10 až 50letí fanoušci dobré muziky. Na otázku, která hudební skupina dokáže na svůj koncert přitáhnout děti, rodiče i jejich prarodiče, si určitě dokážete odpovědět i bez nás. Přesto tady je rozluštění. Kopřivnici navštívila legendární česká rocková kapela Olympic s Petrem Jandou. Olympic se objevuje na hudební scéně od roku 1963. Uvědomil jste si tenkrát, nebo představoval jste si, že budete jednou natáčet a vydávat desky, po případě, že vás celý život bude provázet jakási popularita? No tak sny byly samozřejmě různý, dokonce bych řekl, že byly mnohem bujnější, než se nakonec událo. Člověk byl mladý a měl strašně vysoké cíle. Některý se povedli, některý ne. A hlavně, když jsem v tom roce 63 začal hrát v Olympiku, tak jsem se domníval, že se za pár let vrátím do svého civilního povolání. První úspěch Olympic okusil hned v 60. letech. Své posluchače si získal už prvním singlem Dej mi víc své lásky. Které roky pro vás jako hudebního skladatele a zároveň kytaristu byly takové nejlepší, nejúspěšnější a nejspokojenější? Myslím, že byly ty 60. leta byly skvělý. 80. leta byly skvělý a myslím si, že v 90. letech jsem taky napsal pár dobrých písniček. Kdy byl Olympiku nejhůř? V 70. letech. V roce 92 jste vyhlásil konec Olympiku. Jak se na to díváte dnes s odstupem? No už bych to neudělal, byla to hloupost. Bylo to takový souhrn různých okolností. Bylo mi z toho pak velmi nedobře a hlavně jsem se bál znovu vystoupit na scénu. Bál jsem se novinářů, že mě rozcupujou, že jsem lhal, ale ku podivu se to nestalo. Docela jsem měl radost z toho, že veřejnost to přijala spíš jako radostnou zprávu, ale na to období rok a půl, když jsem nehrál, považuji za to, bych radši vymazal, to nebylo dobrý. Svého vlastního rozhodnutí, kdy zavolal muzikantům a položil jim otázku, co kdybychom opět objevili Olympic, Petr Janda nikdy nelitoval. Stále máte velký ohlas, chodí na vás mladí i ti starší. Jak vás přijímá vaše rodina, to znamená vaše dospělé děti a také to nejmenší? Liška je malá, ty je 6 let a má ráda želvu, samozřejmě spíš ty písničky z té první, z těch 60. let, to je ty měli.
No a jinak rodina se na mě kouká, rodina je rozvětvená, myslím si, že se kouká na mě normálně dobře. Kromě mladé ženy, malé dcerky Elišky a dvou velkých dětí k rodině Petra Jandy patří i 7letý vnuk a 2letá vnučka. Co kromě hudby vás ovlivňuje při vnímání světa? Vůbec jak svět vidíte? Jste optimista nebo pesimist? Já jsem optimista, jinak mě ovlivňuje všechno. Politika, kultura, sport, mezilidský vztahy. Počasí mě ovlivňuje hodně. Jak je, jestli je hezky nebo ošklivě, to se na mě dokáže podepsat. A jako máte dneska nálad? Dneska takovou smíšenou, je ošklivý počasí, no a prší a ten podzim vždycky je takový pro mě velmi neoblíbený měsíc. Nemám to prostě moc rád a už se těším buď na sníh, anebo na jaro. No. Petr Janda nejenže koncertuje, skládá hudbu, ale vlastní také dvě nahrávací studia, jedno hudební nakladatelství, vydává a stále prodává svá alba a letos navíc účinkuje v muzikálu Krysař. Jeho dospělý syn nedávno v tisku řekl, že nezná pracovitějšího člověka, než je otec. Kolik místa má ve vašem každodenním programu práce a kolik odpočinek? No, odpočinku já moc času nemám. Mě to takhle vyhovuje a někdo potřebuje hodně odpočívat. I když teď pořád říkám, že musím někam odjet, že už jsem toho mám opravdu tolik od toho léta, co jsme začali novou sezonu, tak se to nějak tak nahrnulo, že se docela těším a nevím, kam mám jet, ale jo, jestli mám jet k moři nebo na hory, jsem takový nerozhodnej v tom, protože zase mám strašně nějakou zodpovědnost a nechci, abych o něco přišel, aby něco uteklo. Před těmi Vánoci vždycky se spousta věcí děje v Praze, dobrých hodně koncertů, křty všelijakých desek a prostě novinky, všechno to tak kvasí v té kultuře, ale budu aspoň muset na 3 dny někam vypadnout, opravdu už to jste cítím poměrně unavený. Takže já vám přeji hodně posluchačů, spokojených posluchačů a taky diváků a vám hodně zdraví, hodně pěkných písniček a děkuji za rozhovor. Já vám děkuju, mějte se hezky. Ať se nám Petr Janda svěřil s tím, že je unavený, na jeho výkonu v Kopřivnici to nebylo znát.